A teď už se můžeme všichni zaposlouchat do dalšího nedělního vyzvánění. Spolu se Štěpánem Radkovičem jsme se za ním vydali do obce, která leží na hranici Jihomoravského a Zlínského kraje. Do Blatnice, která, aby se nepletla s jinými našimi Blatnicemi, má ještě přídomek pod svatým Antonínkem. Tomuto úrodnému kraji Viné Révy totiž odedávna vévodí svatý Antonínek, tedy kaplet tohoto zasvěcení, kam každoročně putují desetitisíce poutníků z celého světa. Kopec nesl v minulosti různá jména a sloužil ve svém okolí jako takový významný orientační bod. Ještě předtím, než byla na kapli v 17. století vystavěna kaple, stával na jeho vrcholu velmi starý kříž. Podle archeologů býval kopec dříve pohanským božištěm a slovanským pohřebištěm. Lidová pověst tvrdí, že Tidu dokonce v 9. století při své cestě do Velehradu procházeli svědci Cyril a Metoděj. V obci se dosud zachovávají lidové zvyky a obětnosti. Nádherné lidové kroje si zdejší oblíkají především v červnu při hlavní pouti svatého Antonína. No a já bych ještě dodal, když už jsem zmínil několik těch poutí, tak my budeme mít taky jednu pout a to v Blatnici pod svatým Antonínkem a bude to, bych řekl, taková naše rozhlasová pout přímo za 14 dní 26. května. Dobrý den, milí moji.